Nazdar, psychopati. A máme 6.6. To je takový psychopatické číslo. No, je to tak? No a kam jedeme? To může říct Angie, ale můžu to i, nebo to chci i ukázat. Právě jedeme směr z Pardubic na Přelouč, Bali. Jo, takže pokud půjdete vozidlem, tak jedete klasicky po hlavní a ve Valech vám přesně ukážu, kde se odbočí. Samozřejmě pokud půjdete z druhé strany, tak půjdete z Přelouče na Pardubice směr. Takže pokud půjdete, já nevím, směr Prák a tak dalos, tak samozřejmě pak musíte odbočit jako teď doprava a pak doleva. Je to lidi jasné. Ale takže tady je křižovatka. Dáte se doprava. Lázně Bohdaneč. Tak, směr Lázně Bohdaneč. A vlastně ještě vám ukážu, tady tak Angie pak zastav. Trať, pokud by někdo jel vláčkem, kolejáčkem. Ještě můžeš jít malinko dál. A tady půjdu doleva. Tak vám přesně ukážu, je to směr z Prágu, nebo zase z Pardubic. Já tam skočím, jo, vteřinku. No a ukážu vám, přesně tu zastávku, jak se jmenuje. Jinak samozřejmě, tato poutávka je na sobotní psychosrázeček. Co tam všechno bude? To se dneska už tak nějak dozvíte. Dozvíte se čas, od kdy, což je čas, do kdy. Dozvíte se vše, co budete potřebovat vědět k sobotě. To byl takzvaný nemluvící kompars a vlastně tak, jede vláček. A tento vláček právě jede z Pardubic na Prahu. Takže vydělám stopink a za chvíli vám ukážu název astanovky. Takže lidi, název. Vali u Přelouče. Co se můžeme podívat, jaký bude název, když pojedete z Prahu? Což si lidi myslím, že může být teoreticky totožné. A je to tak. Vali u Přelouče. Takže lidi, tady vystoupíte a půjdete pěšky. A to vám přesně ukážu, kudy, protože pokud přijedete z nějaké dálky, tak ať to máte co nejjednodušší. Každopádně můžete si sebou vzít spacák, malý stan, velký stan, cokoliv, jak jsem říkal, už v předešlém videosáku. Vlastně tato akce bude na soukromém pozemku, takže všichni zadarmo si tam můžete hodit palátku, spacákos, hadros a i autos. Takže lidi, nasadil jsem do vozidla a právě pokud půjdete za vláčku, kolejáčku, tak se dáte doleva a tady máte takzvaný most. Valský most. Nevím teda, jestli Angie tam projede, protože to auto je trošičku širší než další. Pomalinku. U mě dobrý. U mě hodně dobrý. Takže lidi, vidíte, i tak velkým vozidlem tady projedete. V této řece se říká specifickým názvem. Tak, Angie. Zabe? Jakým? Správně. Takže pokud někdo půjde po lodičce, nebo na lodičce, ano, na lodičce taky můžeme jet. Správně. No. To je malá Angelinka. Takže zastaví právě u tohleto můstečku. Tak, jinak tam bude i Angelinka, takže samozřejmě můžou tam přijít rodiny s capartama. A potom vám teda ukážu. Tady to je důležité, lidi. Tady je směr Lohenice, to znamená rovně, ne doprava, ale rovně, Přelouč, Mělice, jinak tady je hlavní, vidíte to, správně žena, vynikající řidička a půjdete rovně, nebo půjdete pěšky. Jinak pěšky si myslím na místo to bude cca, pokud máte čanka v pořádku, tak 15 až 17 minut. Čanga. Pokud čanga nemáte v pořádku, tak 25 minut. Jinak teda začátek lidi bude v sobotu, 9. že jo? 9.6. A my tam vlastně přijedeme by oko kolem 12. Jinak teda z herců přislíbili účast Vikingos, Eddie,
rosničák, bezsrdcový, brakáč, bezdechový, bezžaludkový, bezslinivkový, bezoční záchodový pavouk. Tak, ještě vám pak řeknu dalším hercům. Tady lidi, důležité, je takzvaná osada kempingová. Dokonce tam někde i je pan Šrek, ale nevím přesně kde. Takže vy půjdete dálost. Tady začínají Mělice, to znamená velký. Velký písák. Jedeme dál. Ne, jedeme rovně, Anželko. Jedeme na malej. Ne, ale Šrek. Co? Šrek bude tam někde vzadu. Takže tady začíná velký písák. Ale vy půjdete, nebo pojedete na kolečkových bruslích, nebo na skateboardu, nebo třeba můžete letět i padákem, nebo rogalem. Rogalem taky můžou letět, proč by neletěli rogalem? Tak vlastně pojedete dalost, kdy třeba tady vpravo je taková plažička, kde jsme dělali s Denim TV Twix a Friskutem a Meissnerosem a vlastně fanouškama takovou zimní challenge, to bylo tady. Anži, tady nevím, jestli byla. Staneček, chodila, tady je nádherná pláž teda. Vynikající. Ale hodně obsazena, no. Tak, to je taková dětská pláž, ale vy pojedete ještě dalost a kdybyste teda náhodou neviděli, tak řekněte, že scháníte malý písák a tady bude hráz. Vpravo bude hráz, kde vlastně se bude vybírat vstupné, ale to neplatí pro vás, pro psychopaty, protože tady bude panáček nebo panička. Takže doprava lidi, na hrázi doprava. Tady bude sedět a bude mít kasičku, ale vy řeknete, že jedete na psychosraz, to znamená, že já už mu to tady řeknu a máte to zadara, myslím parkování, jak se tady platí asi 30 korun. Pak samozřejmě, jak jsem říkal, můžete si tam dát stan, můžete si tam dát igeliťák, můžete si tam dát karaván, jo, takže tady to je vlevo. Vlevo je malej, já si myslím, že už to je dostačující. Vpravo je velký, ale já vám přesně ukážu tu cestičku, pokud teda budete šlapat pěšo nebo pojedete na koloběžce, tak abyste to přesně věděli. Jinak opakuju, bude začátek ve 12 hodin a z herců nám přislíbili účast tito tři zatím. Jinak třeba teoreticky bych mohl nabrat i Monču, ale zase nevíme, v jakém bude stavu. Jo, ale tady vlevo začíná další pláž, jinak teda bude další aktivita, pak vám teda řeknu ještě něco k tý Monče. Ano, ano, Angelinko. Tak možná tamhle zjet ještě k těm sítím na volejbal. Jako teď, jenom tady vlastně tady ukážeme. Tady to je vidět, odce. Jo, tady ukážu. Takže tady ještě hřiště. A to jsou dvě hřiště na volejbal. Takže samozřejmě, pokud bude o to zájemost, tak uděláme nějaký nejlépe smíchané družstva a zahrajeme si volejbal. Jo, vlastně tady se meze nekladou ničemu a nikomu. Tak, pak samozřejmě pojedete, buď to můžete touto cestičkou, anebo můžete jít Angie klidně tady. Tak doleva na konci hrázy doleva a už vlastně se blížíte v cukuletu. Vidíte toho pejska, to je takzvaný zdravící pejsek. Jinak bude tady i rokáč. Bude tady s váma i rokáč. Tak a pojedete doleva a už tam za chvilku budete. Jinak teda k tý Monče, nevím, jakém bude vůbec stavu. Teoreticky bych ji mohl nabrát, každopádně má takzvaný vroubeček, protože mě psal před chvilkou Jardos, je to ten psychouš, co dal Monče 100 korunů, aby mu poslala plakatos. Takže já jsem plakatos dostal, nebo dodal, kdy jsem mu ji podepsal ve videosáku a doposud žádný plakatos mu nepřišel. Co si lidi o tom myslíte? Jinak teda náklady na plakatos je 2 koruny obálka a 20 korun známka, takže 22 korun, 78 by měla v kapsíce. A máme chatel tu pár. Tak normálně tady zaparkuj. Tady? Tady normálně takhle doprava, malinko, no. Tady to dej tady jako doprava. Můžu tam? Ty jo, ty jsi psychopatka. Jo. Bohužel tady šéfka ještě není, to nevadí, to my vám to tady můžeme vypromovat bez šéfky. Takže zaparkuj. Takže Monča si penízky stopila, ač na to měla, tak plakatos neposlala. Můžeme se samozřejmě na to dotázat. Jinak třeba Meissneros a Bruslos, tak to je kapitola sama o sobě, to asi si myslím, že zatím nebude pokoušet. Dokonce i Meissneros má špatnou hnátu. No a ukočírovat Meissnerosa v tomto počtu, jak to tady bude, ale centrál funguje. Nebylo by úplně vhodné. Jinak tady jsou takzvané prolizačky pro děti, takže rodiče, samozřejmě vemte si děti. Tady uděláme určitě nějaký challengeose, nejenom teda dětské, uděláme challengeose pro ženy, jenom pro ženy. Smíšené challengeose, zapojíme do toho samozřejmě vodu. Jo, seš tady! Čau! Hele, už natáčím Lůček, jo, tak se nelekej. Jo, seš, tak se ustroj se, nebuď nahá. Můžeme říct, že vedoucí oficiálně je nahá, ale momentálně je napůl nahá. Já už to ukazuju od začátku, víš, jako ta cesta a tak dále. Takže, tady vlastně ta pláž začíná. Sezeníčko a parkingos. Ukážeme ještě, kde bude parking, kde teda lidi můžou zaparkovat. To je žena. Jo, ahoj, jo, tak to rovnou ukážeme. Angie, přeparkuj. Přeparkuj a ukážeme vlastně, kde ty...
lidé, takže zdravíme šéfku. Ahoj šéfko. Ahoj. Parkovat by můžou pak tady, uh-huh. Ale to my k ním ukážeme, že jo, tu cestu. A ty stany, taky tady? Tady všude, ale všude. Takže sledujte to, toho prostoru a vlastně je to až k tomu hrazení. Jo. K tomu hrazení, takže vozidla, stany. Tak, Anži, pak to teda přeparkuj. No a ta plážička je vlastně celá až do... Dozadu. Zdar. Dělám tady nějaký promo. Chceš něco říct do proma? V sobotu tady bude psychosraz. Takže doufám, že přijdeš. I se sečnou. V sobotu ve 12. Tak, vynikajícně. Takže už tady máme dva zájemce. Budou challengeose. Samozřejmě zapojím tebe i slečnu. To je vynikající. Takže opakuju, tady si můžete dát stany, vozidla a je to až ptáme k tomu hrazení. Je to tak? Tak, tady máme ještě takzvaný mluvící kompar spacek. Tak, pojď nám to říct. No, on tady teda říkám, bude i rokáč, který jste bude. Tak. No a prosím tě, do kolika to bude? Asi tak zhruba. Do kolika? Hele, lidi, slyšeli jste to, až do pozdních nočních hodin. Takže pokud třeba někdo přijde v jednu, ve dvě, ve tři, tak vždy samozřejmě nás tady zastihne. Tak, a budou tady fenečky? Tak, budou tady fenečky, samozřejmě. Takže jsme si pokecali klasicky, že nám teda ještě ukáže. Přesně, protože tam neparkovat. Jo, tam budou si hrát děti. Budou si tam hrát. Co je, psychopati? Jinak teda. Ještě vám ukážu, co tady pro vás všechno mám. Tak, tady to zaparkuj. Říkám, přijedeme sem zhruba nějak po 12. Bude víc challengeosů. Nebudu ještě prozrazovat úplně přesně, jaký. Zaprvé to vymyslíme aktuálně podle počtu lidí, podle počtu vlastně stejně třeba věkových dětí, žen, slečen a tak dále. Každopádně můžu prozradit, že to vypadá, že tady bude jedno na záchle vozítko, kterým jezdí Arnold, Anji, kterým jezdí Arnold? Jo, hele, takže prosím tě, já ještě ukážu, co jsem tady stvořil. Jinak říkám pro děti, ještě nebudu prozrazovat, bude tady jedno speciálně vozítko, kterým jezdí Arnold Schwarzenegger, což je? Ne, jakoby přímo od něj, ale ten typ vozidla. Nebo který má rád? Víš, který má rád? Ne, já se na to nedívám, ale já to nemám. Arnolda neznáš? To znám, ale... Hamry! Hamry, znáš Hamra? To znám, no. No, takže tady bude to, ještě nebudu prozrazovat, všechno je v jednání. Samozřejmě vám ukážu... Momentos. Žena mě to zamkla, lidi. Co si o to myslíte? Já to prostě chci jet online. Anži, prosím, to zamkla! Ale já potřebuji ty plakáty vytáhnout. Tak, a teď uvidíte. Pojď to doníst. To neotevřeš. Žena normálně to otevřela z takové dálky. Takže momentos, lidi, já dám stopping. Takže lidi, já jsem se malinko odstrojil a máme tady takzvanou kasičku, dobrovolný příspěvek na Likvouše a je to vlastně spíš taková jeho pro něj motivace, že když vyleze, takže lidi nej myslej. Jo, není jsou to pro něj, řekl bych, nějaké speciální jako neodary. Takže to bude tady. Plagatose, klasicky. Sledujte, kolik jsem jich udělal. Takže takovýhle hafo plagatosů, samozřejmě tady budou podepsaný. No a chceš někoho pozdravit do videa? Ani ne. Nechceš? Ani slečna? Ani... Jo, čau. Takže ty plakatosy tady budou klasicky podepsaný a v sobotu, kdo bude chtít, tak mu k tomu napíšu speciální věnování, jinak ty plakatosy tady budou non-stop. Tak, něco ještě šéfka chce říct? Ne, nechci. Ne? Děkuji. A ještě počkej, ještě pozvi lidi, ať přijdou. Proč mi přesně přijít? Proč? Máte přijít kvůli Alešovi. No to víc nařákni. A tak sexy jsem... kočky, tanečnice, strip show. To tak všechno bude. Nechte se překvapit. Bude tady i tyč. Nechte se překvapit, nebude všechno prozrazovat. Samozřejmě budou tady i normální soutěže pro děti, smíšené páry, ale to všechno ještě opomenu. Tak tohle je co přesně.
je langoš, Aleši, teď se mi nějak nepůle. Langoš s dírou, takže si tady můžete dát langoše s dírou, jinak tady je vlastně veškeré občerstvení. Kde to lepce zajelo, taková klasika, že jo? No, to hele, takže, ještě jednou lidi naposled. V sobotu. A závěr řekne moje krásná žena. Jinak vodička, pláž, je tady vynikajícně. Tak ženo, pojď ještě tady říct závěr tady do vody, pojď říct závěros. Anži, pojď. Co? Takže lidi, ještě vám ukážu, jaká tady je krásná vodička, čistá. Teplou linka jako káves. Takže co lidi? Není škoda v sobotu nepřijet. Takže se na vás těším, herci. No a přijďte.